pánové, chci vás všechny moc srdečně přivítat v našem kostele. Jsem rád, že jsme se tady mohli sejít v tomto předvánočním čase, v adventním. Milí žáci, vážení hosté, ráda bych vás přivítala na letošním vánočním koncertu pořádaném základní školou a mateřskou školou Palkovice. Uslyšíte několik písní proloženými pranoslikami, se kterými se děti seznámily v literární výchově. Tak se podí vrabčák louže. Mrzne, sněží, toto zebe, hodně sněhu spadlo z nebe. Ptáčkové teď starost mají, jak potravu obstarají. Cupe, dupe, zema stojí u chalupy. Vezmeme si rukavici, saně, vody a čepice. Vyběhneme rychle ven, ve sněhu si zahřejeme. Vánoce, druhé noce, suka, velké kumelice. Hej, hej, koleda, a kolem jsou kolem vládí, a v srdce zimu vládí. Hej, hej, koleda, a hospodín leží spolu. Prosinec, když je mu zima, halí se v bílý koži. Zahájí své vystoupení žáci 4A a 4B. Následuje báseň Koleda od Josefa Václava Sládka a koleda Vondráše Matoše. Narodil sa Boh.
Boží. Narodil se ve velké chudobě, neměl než 2 dědičky při sobě. Andělkové překrásně zpívali, to malé děťátko vítali. Hoďte chlapci k nám, koledy vám dám, o jablíčku, po hořišku, oděje se do koše.
jen jeden se tam vrací, to král je Herodes. Tam zrodilo se děcko, jak neviděl ho svět. To zrovna jako v zimě by májový byl květ. Vždyť byl jako kvítek, se v poli rozvěl. Byl pěstoun jeho Josef a matka Marie. A zrodilo se v chlébě, když noci bylo půl, a hřáli jsou je v jeslích jen oslátko a bůl. Však jak se narodilo, hned o tom vyšla zvěst, hned nad Betlémem svítla ta nejkrásnější hvězd. A celý svět jí spatřil a dali své tam dnes a v paláci se mračil jen ten král Herodes. Jakž neměl by se mračit, a jak pak by se smál, když je 1000krát větší, než on se zrodil král. A král byl větší, než na trůnou kdy žil, a dary, které dostal, hned chudým rozdělil. A ovečku kdo přines, jich 5 sehnal i víc, a dukátek měl v kapse, kdo dříve neměl nic. A od počátku země, tak šťastný nebyl svět, jak Herodes to slyšel, hněvem celý nebe. Tak rozlítil se velmi a krutý rozkaz dal, by zavraždil v té chvíli chudý lidí král. Však anděl boží ve snách byl barvě zvíře, ty noci s jezlátkem se tam nautil. A na oslátko sedli a měli velký zpěv, tu potkali jsou teprv na skolejníky z Čech. Nespatřili jsme také tu nejkrásnější zvěst, ale vedle je na věži, však daleko tam je. Jak Ježíšek nás viděl, nevřel. Ty Čechy znám, těm dá bych měl tak mnoho, však víc už nemám sám. Já zlatou mirhu rozdal, už těm, kdo přišli včas, vy Češi jako vždycky se přišli pozdě zas. Leč přece dítky domů chci aspoň vzkaz vám dát, že měli v jezlátku jeden, kdo vás má rád. A tím, kdo jsou tak chudí a duši nevidí, co dobrého kdo dělá, že mě to učiní. A Panna Marie divně se usmála a jej do Jímta, aby si do Čech zpěl. My malí koledníci jsme z dálky přišli k vám a povídáme jenom, co Ježíšek řekl sám. Ať po jablíčku dáte, než co kdo může dát, vám svatý je zlátko, to není 1000krát. V poslední části koncertu uslyšíte ukolebavku Wolfganga Amadea Mozarta, kterou na housle zahraje Iva Kánková, žákyně 9. třídy. Na klávesí doprovodí paní učitelka Chaloupková. Poté vystoupí s písněmi Už hojzní zvon, Dobrá zpráva a 1000 andělů, pěvecký sbor žáků 6. až 9. třídy a koncert zakončí písněmi Big Bang a Haleluja žáci 5. třídy.
Doufáme, že se vám vánoční koncert líbil a přejeme vám krásné prožití vánočních svátků, pokoj v duši, zdraví, sílu a šťastný nový rok. Rozloučíme se s vámi koledou Narodil se Kristus Pán. Věříme, že se k nám se zpěvem přidáme.